Cena Saletteč byla odstartována. Aurora z Calabrie na místě startu zaváhali Bestand a Setinka, kteří ztratili zhruba dvě, možná tři délky. V čele dostihu v tuto chvíli Kvaf, Epoleta na druhém místě, dále potom Aurora z Calabrie, Majolika má ještě předtím, dále potom Kaso a Bessant rychle na nohou a likviduje svoji ztrátu ze startu, posouvá se zhruba do středu pole v oblouku před cílovou rovinou, ale v čele dostihu je to Kvaf, zde je Ondra Matyáš plus Flash s Kateřinou Hlubučkovou a Kvaf jako první bude točit do prostoru cílové roviny, dále je tam Epoleta, Bessant z vnějšku si lepší pozici a posouvá se na úroveň druhého koně, dále potom následuje Aurala s Majolika Mája, Calabrie se propadla na poslední pozici. Kvaf v čele dostihu 200 metrů před cílem, dále Epoleta, Bessant a Aurlas, dále Majolika Mája, Sincer a Gaso, následuje Calabrie a Setinka. Pár metrů před cílem, jasně v čele dostihu Kvaf, který se běží pro vítězství, Kvaf cílem probíhá jako první, Majolika Mája na druhé pozici, Epoleta třetí, dále potom současně Aurlas a Bessant, následovali Gaso, Sincer, Calabrie a Setinka.